Máme tady další model od španělské firmy CDS. To je model Hispanus. Má takový krátký, robustní outdoor s širokou čepelí. Ta rukojeť je poměrně typická pro CDS, takový zahnutý, velice dobře se to drží, to je příjemný do ruky, do mojí aspoň. A tady je dobře chráněná ruka z vrchu i ze spoda. MV58 ocel, její popis jsme už přidali, to v podstatě 440. Molybden vanádium. Mova. Pro španělskou výrobu prakticky nic novýho. Kapsička na pouzdro s pouzdrem.